Stačí kejvnout, že zapláceš a nebude z tebe chrypet. Tak co? Poškozený je váš rodinný přítel, je to tak? Podle něj měl váš syn o ty obrazy velký zájem, ale neuspěl. Týden na to je někdo ukradl, náhoda? Já doufám, že je brzy najdete. Podívejte se, s vaším synem je to malinko komplikovanější. Můj syn už vás nemusí trápit. Přesídlil do Prahy. V Ostravě byl Káčko velký zvíře, zavedená firma. Praha mu poskytla anonymitu. Stal se z něj přízrak, o kterým nevěděl nikdo nic. Jako dárek na rozloučenou mi zanechal malou pozornost. Mělo mě to udržet na místě, nepátrat, držet hubu a krok. Dva 2 999 900. Učil jsem si na cigára. Jo. Cigára. Kromě toho, že dokáže štědře uplácet policajty, tak co mě o něm můžete říct? Radim Kravěc? Tak to je časovaná bomba. Všeho schopnej, pomstychtivej, nadprůměrně inteligentní, nenechává po sobě stopy. Prototyp moderního podvodníka. Na Moravě v tichosti obchodoval s pohonnejma hmotama. Z těch neodváděl DPHčko. Bylo těžké na něj jen tak přijít. Jednak proto, že má koupený lidi a potom z menších firem daně odvádí. Normálně používá kreditku. Žádný archaický ruličky peněz po kapsách. Povídá se, že si prachy snad sám tiskne. Jednou se stala taková věc. Celníci na Moravě zadrželi dodávku plnou milionů a k těm se nikdo nehlásil. Ano. Prej museli pustit na zásah někoho z představenstva Národní banky. Mezi náma. Ta historka je tak absurdní, že je to spíš taková místní legenda. V tuhle chvíli obral stát zhruba o 2 miliardy. Bez jediný újmy na vlastním těle. Tušíte, co mohlo mít společného s tím Javorským? Pražský podsvětí ovládají dva muži. Bratislav Milota a jeho pravá ruka Josef Sivák. Jestli máme někde začít, tak u nich. Jirko. Radim Kravěc, Jirka Javorský. Jiří Javorský. Taková kontroverzní postavička ještě z 90. let. Nějakým způsobem se dostal k licenci na Českou mis. Tam se točily velký prachy. Nebylo nic prestižnějšího. A krásný holky vždycky přitahovali gaunery. Ty gauneři chtěli jeho peníze. Tak mu Milota se Sivákem vymysleli, jak ty peníze poslat dál do světa. Založili jistý fondy, který jednoho dne přišli na buben.
A potřebovali finanční injekci. Kolik? 50 milionů. Fajn. Bylo jasný, proč vzali Káčka do hry. Měli ho za balíka z Ostravy, který ho pořádně oškulil. To je moje přítelkyně Sandra. Radim Kravěc. Jirko, Těší mě. Podle typu auta se pozná charakter člověka. Který byste řekla, že je moje? Všechny. Když se nebojíte, že o ty peníze přijdete? Investovat jen tak 50 milionů, to chce odvahu. Vy dva patříte k sobě? Nepatřím nikomu. Mám myslel, jestli spolu chodíte, nebo jak je to vážný. Má ženu a dítě, asi tak je to vážné. A proč mám pocit, že vás od někud znám? Playboy? Miss February? A jo. Mám geniální nápad. Naše tiskárna potřebuje propagační materiál a když se Sandra stane oficiální tváří naší kampani, taky nabízím honorář, řekněme, 10 mega. Co? Radim Kravěc nebyl klasický gangster. Bohatě si vystačil s několika právníky. Tak díky. Těšilo mě. taky. Pane Javorský, mohu vás ještě poprosit? Jistě. O kolik jsem bohatší? O 260 milionů. To jde? Za jedno odpoledne? To, co v Javorskýho fondech ještě zbylo, zmizelo na Kravěcova konta ve Švýcarsku. Geniálně prostý. A navíc tu byla jistota, že se v tom nebude nikdo šťourat. Podsvětí si to vyřídí mezi sebou. Účty jsou úplně prázdný. Ten hajzl to vybral. Všechno. Do pětníku. Jestli do toho šlápnem, víte, co to bude znamenat? Jo, povýšej nás a uklidej někam do kanclu. A v lepším případě. Tak co? Kolik ti toho uvízlo za nechtama? Co to na mě zkoušíš? V tom já nejedu. Ty vole, koho to chceš namazat? Vemte to hovno a jdeme. Nevěřím mu ani nos mezi očima. Byli s Káčkem dopředu domluven. Ale to samý můžu říct já o tobě. Sakra, nechte to! Nechte to! Lid, pojď sem! Měl jsem tam 15 mega, jak je tohle možné? Jak je tohle to kurva možný? Pane ministře, prosím jen jednu otázku. Kdy hodláte naplnit vaše sliby o potírání korupce? Prosím vás, tohle je teprve začátek. A jak už jsem avizoval, potírání korupce státního aparátu je běh na dlouhou trať. Ovšem, kdo mě zná, ví, že mám pověst maratonce. S dovolením, děkuji. Většina peněz pochází ze státní korupce. Soudci, policajti. Je vám jasný, že si tímhle podepíšu rozsudek smrti? Můžu vás dostat do programu. Život už nebude jako byl, ale aspoň nějaký život. V situaci, ve které jste, bych se moc nerozmýšlel. Mám to pro vás.
Byl připravený svědčit proti všem, kteří ho v tom vykoupali. Výměnou za nový život. A ty materiály? Podle plánu. Teď nám bude zobat z ruky. Kdyby ne, tohle mu zlomí vás. Pohřeb významného zločince je pro policajty takovým malým svátkem. Byli tu úplně všichni. Známí firmy, šéfové, plus pár čekatelů do klubu. Smečka vlků se dělí o svou kořist. Je to obrovská tragédie. Kdyby cokoliv stačí se Procítěně kondolují vdově, přitom každý z nich má kus urvaného masa na talíři. Paradoxně, podvod za bezmála 300 milionů byl pro Káčka jen kapkou v moři. A to doslova. Milota se Sivákem nad ním drželi ochranou ruku. Měli totiž plán, jak ho podojit. Upřímnou soustrast. Měl byste vědět, že Javorský na vás měl kompromitující materiály. Jo. A kde jsou? Přece to nebudeme řešit na hřbitově. Den co den kilometrama omšelýho potrubí proudí hektolitry pohonných hmot. A všechno to putuje do jediného prostoru. Zásobáren společnosti Čepro. Javorský byl pro mě něco jako brácha. A takhle to s náma sehrál. Co ty materiály? Nenašli se. Jistý ale je, že je nestihl předat policii. Jistý? Můj vliv je mnohem větší, než si myslíte. Prosím. Čepro, vy jste se zbláznil. Ovládnout trh s pohonnýma hmotama, to je velký sousto. A já jsem velký hráč. A to potřebujete politické špičky. A vy je máte. A jaký zájem bych na to měl mít já? Pane Miloto, vy přeci rád taháte za nitky, ne? A to bez peněz nejde. Já vám dám peníze, vy si za ně koupíte politiky a všechno bude vaše. Jestli spolu máme uzavřít dohodu, chci nad váma mít kontrolu. Kontrolu? To je for. Pane Kravěci, já nevím, jestli to dobře chápete. Praha je moje teritorium. Vaše teritorium? To jsou kontakty. Moje peníze. Prostřílení kolena si nemůžeme dovolit. Albánci jsou dobrý tak akorát v Ostravě. Tady to tak nefunguje. Tak, abychom si dobře rozuměli, pánové. Jestli tady někdo bude klást podmínky, tak jsem to já. Já platím, vy dodáváte služby. Představte si nejdrsnější černý vtip. Já chci ty materiály. A? Na začátku netušíte, která bije. Uprostřed se začnete smát a když přijde pointa, zamrzí vás v zádech.
Tak přesně to je Káčko. Změnil město a jeho rodina šla s ním. Takže i já. Kde jsi, brate? Kde jsi, brate? Co? Matrkuč. Udělej si kafe. Řekl ti vtip? Neloupič v noci vyloupit banku. A všecko jde jako po másle, jo. Otevře první sejf. Ale jednou kouká, ty vole jogurt. Říká si, no co? Stejně mám hlad. Tak se nažere. A otevře druhý sejf. A tam taky jogurt. Tak jde dál. Otevře třetí sejf. Jogurt. No, tak se sebere. Jde domů. Nemá ani korunu. No, říká si, no co? Jsem se aspoň nažral, ne? Ráno si pustí rádio a tam slyší, jak říkají, dnes v noci byla vykradená spermabanka. Co mám mačkat? Pořád něco píše. A co chceš? Udělej mi Deutsch. A co je Deutsch? Větší kafe s mlíkem. Je tam celkem 5 milionů. 2 dáš Duvkovi z Čepra, 2 rozpustíš mezi ten vyšetřovací tým, což mě ty vole sere nejvíc. Zbytek si necháš na provoz, jasný? To máš. To dobrý takhle? Jo. Učku, materiál. Ale on je to zkyslý. Chceš nový? Dobré ráno. No, ahoj, pojď sem. Když chcete v klidu vládnout, musíte mít krytý záda. A mít krytý záda znamená mít podmazaný úplně všechny. Na tom se nedá šetřit. Černý zpráva milion, tady nějak 2,5 milionu, ještě 2,5 milionu. Já mám v poznámkách 2 miliony, Dardane. Co těch 500 000, co to je? Neočekávaný výdaje, jsem ti to říkal. Taky neočekávaný výdaj, o ničem nevím. Káčko oficiálně v ničem nefiguroval. Na všechno měl lidi. Najít si bílého koně netrvá ani 10 minut. A udělat z něho fajnového úředníka zabere 2 hodiny. Investice, pár táců do obleku, zisk obrovský. A když se náhodou něco začne sypat, dostane pan ředitel prémii. Neředěnou. Milion už zdaleka nemá svoje kouzlo. Když ho chceš někomu předat, stačí jedna pitomá obálka. Pokud chceš udělat dojem, musíš peníze rozředit minimálně na 1000. Objem je základ. Celou dobu jsme jim viseli za zadkem, ale bylo nemožné jim cokoliv dokázat. A pak jednoho dne vyplaval na povrch dobře zamatený odpad. Podle mě už tak rok neodvádějí DPH. Tak na tom je dostanem. Jo. Nech mi to tu. Ahoj. Ahoj. Kolik? 700. Trošku přehnal, ne? Dám ti 500 a to. Aspoň 600. Dobře, tak máš 600, ale jsi zloděj. Kolik jsi chtěl vydělávat? No, to víš, jo. Viki, brate, hoće li ta kafa? Hoće. Koji hoćeš? Šta naprijed? A levo, to, taj veliki, da. Deutsch mi, brate. Taj, ajde. Ajde, bravo. Tak o co jde? Jde o toho fízla. To je ten byl plánský, ne? To mělo být dávno vyřešený. Co chce? Další prachy? No, v tom je ten problém, že nechce. Jak nechce? No tak nechce. Odevzdám všechny prachy. Cože?
Jsi kretén. 3 mega. No, tohle se musí vyřešit, já ti doufám jasný. Šta je ovo? Ko je kurac? A? A jime? Na Balkáně nemáte elektriku. Tady. Tady to není, jak je to tam? Přivaděč. Co to jako mělo znamenat tohle? Co to mělo znamenat, jo? Co? No. Někdo se chtěl zabít. Mě? A proč jako? Co? Obereš podsvětí o 260 mega a ptáš se proč? Co to bylo za rány? Ohňostroj. A vypadly pojistky, běží po světě. Ajde. Jseš v celku? Co? No asi jo. Ty vole. Nejvyšší čas dát si dovolenou. No to je vážně. No fakt to tak bylo. Kecáš. No pravdu. Igelitka mají. No jasně. Dardane, taky bylo to tak. No, přesně tak vydělal první milion. Přesně tak. Hele, limit byl 5 láví na hlavu. Takže stačilo najmout 50 lidí, kteří ti denně tam a zpátky pronesli 5000 litrů vodky. První milion byl na světě, ne? Bylo to tak. S touhletou Sandrou odlítali jak 2 zamilované chrdličky. Bylo to k pobliti. A já? Na mě zbylo, aby to tady zase nějak zařídil. Později se ukázalo, že za atentátem na Káčka stály nevyřízený účty z Ostravy. Vzpomínka na prostřílený kolena. Káčko nebyl žádný gangster, jak se o něm začalo říkat. Všechno jel přes Prahy. No a já měl zase svoje metody. Nakonec fungovalo to stejně. Celá ta komedie se svatbou měla jediný důvod. Ulejt prachy na bezpečné místo. Káčkovi hořelo se zadkem, takže bylo dobrý svůj majetek pojistit. Musíš mi hodně věřit. Co kdybych se chtěla rozvést? Jak tě zabiju? Dočasná změna adresy pana Kravěce nám hrála do karet.
Právníci strčili hlavu do písku. Podmazaný aparát asi už dlouho nedostal prebendu. A státní zástupce nám šel na ruku. Šťára v káčkových firmách přinesla ovoce. Ukázalo se, že už dlouhodobě odebírá pohonné hmoty ze společnosti Čepro a státu neodvedl na dani ani korunu. Celkem to dělalo necelý 3 miliardy. Doba tutlání a zametání pod koberec skončila. Lidi byli pod tlakem a začali mluvit. Už o tom víš? No jasně, že vím. Praho, tu asi budeš potřeba. Prosím tě, hlavně buď v klidu, jo? Asi ti nedochází, že máš barák plný fízlu. Co s tím? Nevím, vole. Udělej jim dojč. Jednou z vlastností ďábla je, že neumí prohrávat. Ve chvíli, kdyby každý strčil hlavu do písku, si Káčko teprve protahoval prsty. Teď mě chvíli vnímej. Tohle je ona. Jiřina Holašová. Rozvedená 35 na krku. Tohle jo. Hele, to už nemůže být jednodušší. Pozor, nech mě hádat, jo, hele, ta bydlí v paneláku původem z Ústí, ne, a má jedno dítě, co? Musíš tyhle zhrzený bytosti zbudit pocit, jaký v životě nepoznala. S tebou zažije soulož tisíciletí, jasný? Až přijde čas, tak jí požádáš o malou službečku. Kdo by řekl, že tenhle vyfetovaný šašek může být klíčem k miliardám? Hele, ta byla 3krát hotová, ještě jsem jí nestrčil ruku ani do kalhoty. No, tak tady máš svoje poctivě vyjebaný prachy. Jo, ty jsou vyjebaný, ty vole. Ty vole, od kdy posloucháš vážnou hudbu? Sandra cvičí. Sandra, jo? Jo. To mě poser, ta je dobrá, ty vole. Dobrá, si píšu. Zažalujeme Čepro. Žalovat a za co? Vaše firmy neodvedly státu skoro 3 miliardy na DPH a vy je chcete žalovat? Doktore, měl byste si rychle ujasnit, na čí straně vlastně stojíte? Podívejte se, tahle hra nemůže trvat do nekonečna. Musel jste tušit, že to je časovaná bomba. Z právního hlediska vám můžu poradit stáhnout se do ústraní a celou kauzu svést po nastrčených jednatelích. Tahle strategie by nám teoreticky mohla vyjít. Tak dost. V tomhle státě je takový bordel, že nikdo ani netuší, co kdo komu krade. 80% národa vůbec neví, co to za posraná DPH je. Že to je nástroj na jejich okrádání. Moje firmy zaměstnávají 11 lidí. 11 lidí díky mně uživí svoje rodiny. Je to tak, doktore? Je to tak? A že jsem tak smělý. Za co byste je rád žaloval? Doktore, já nejsem úplně blbej. Já jsem si to, jak vy říkáte, časovanou bombu dobře pojistil. A umím spojit drátky. Do zásobníků Čepra vedou stovky trubek. A po každý jima proteče jiná ropa. Jednou z Ruska, jednou z Norska, jednou z Arábie. Každá má trošku jiný složení, zkrátka. Není ropa jako ropa. A já mám důkazy o tom, že mi posílali ropu z Arábie. I když jsem si objednal ropu z Ruska. A za tenhle podvod je zažalujeme. A ještě budeme žádat tu ruskou ropu. Přece si nemyslíte, že Čepro to jen tak nechá. Najmou si právníky, bude to trvat roky. Vloží se do toho stát. Čepro vůbec nebude tušit, že se nějaká kauza otevřela.
Povstaňte, prosím. Jménem republiky. Samosoudce Vrchního soudu v Praze rozhodl v hlavním líčení takto. Protože žalovaná strana nereaguje na obsílky a ignoruje soudní líčení, soud má za to, že se tím dobrovolně vzdává své obhajoby. Soud ukládá společnosti ČEPRO uhradit Radimu Kravěcovi vzniklou škodu ve výši 3 miliardy korun. Typická káčkovina. Nikdo, ani za 10 milionů, pro vás neudělá to, co zamilovaná ženská po sezóně. Bylo to, jak když koza mlaskne. Káčko měl v ruce papír v hodnotě 3 miliard a žalovaná strana o tom neměla ani páru. Jediný člověk, na kterým Káčkovi záleželo, byl jeho táta. Akorát, že měli vykopanou válečnou sekeru. O co šlo? Káčko si kdysi umanul, že koupí obrazy jednoho rodinného přítele. Jenomže ten je prodat nechtěl. Promiňte, já se jen vrátím. Teď nemám čas, mám tady audit. To budeš moc vážný. Za to ty máš za všeho srandu. Tati, kdy už tě to přejde? Děláš ostudu celý rodině. Já s těma obrazama nemám nic společného, kolikrát ti to máme Ergo opakovat. Málo jsem tě řezal. Já si myslím, že až dost. Já mám na prdeli jízvu od pásku, chceš ji vidět? Jsi vůl. Tati! No, dobrý. Já musím jít. Tati! Je dneska 40. No. Tak kdy už se podle toho začneš chovat? Tenhle barák jsem koupil, protože to byla výhodná koupě. Nikdo ho nechtěl kvůli protivným sousedům, tak jsem koupil i sousedy. A protože k baráčku patří co? Domácí mazlíček? Tak, taky máme. A? Kde? Jak se jmenuje? Rudolf. První. Zatím. O vašich aktivitách se to hodně povídá, zároveň se neví vůbec nic. To je pozoruhodné. To samé by se dalo říct o vás. Nastěnil jsem panu ministrovi váš podnikatelský záměr a rozhodně mu nepřijde nereálný. A prej byste chtěl být naší straně ku prospěchu a ve volebním tažení podpořit. To je táta. To je táta. Táto! Táto! Sandro, táta přijel. Dělej, Sandro, to je táta. Ahoj, táto. Sandro. Dobrý večer. To je táta. To je Sandra. Počkej, já ti to ukážu. Tak. Sandro, ukaž tátovi barák, ne? Já musím ještě něco zařídit. Táto, jsem rád, že jsi tady. Sorry, no, to víte. Táta je táta. Pochopitelně. Nicméně rád bych vám nastínil směr, kterým se naše strana chystá. No, vědět se, tohle je mě úplně uprdele, to si nechte ty keci pro svoje ovečky, jo. Já to beru čistě obchodně. Je jedno, jestli vyhrajou červený, oranžový nebo zelený. Mě zajímá, co mi která strana může nabídnout. A ta, která nabídne víc, taky vyhraje volby. Pan Kravěc má poněkud svérázný smysl pro humor. Chcete Čepro? Jo, a nabízím za něj 60 mega. Na Čepru je státní zájem, víte vůbec, co chcete. Kdybych to nevěděl, tak tady s váma nestrácím čas. Čepro bude do půl roku na suchu. Tak to bych o tom musel něco vědět. Já vám říkám, že Čepro je do půl roku na dně a bude potřebovat pomocnou ruku. Tou dobou vy už budete dávno premiér. A pak se zjeví nějaký podnikatel Kravěc se záchranným balíčkem a nebude v tom ani známka předpojetosti. Ty peníze, kdy je můžete uvolnit? Jak dlouho jste spolu s Radimem nemluvili? Skoro rok. Co se stalo? Radim o tom moc nechce mluvit. Otec a syn, stáří versus mládí. To víte, takový hlouposti. Tak to je dobře. Ze všeho nejhorší jsou neschody v rodině. Tak trochu jsem to zažila. Hezký, že jo? Zatracený parcháte! Táto, co dělá? Tak. Tím jsme spolu skončili. Ještě při síle, co? Tak. Ty peníze můžete mít třeba hned.
Šlo to jak po másle. Budoucí premiér Káčkovi zobal z ruky. Problém byl akorát v tom, že s poslední obsílkou skončil pravidelný přísun lásky. Přece nebudete věřit nešťastně zamilovaný buchtě, ne? Jsme se potkali na poště a byla prostě náhodička, líbil se mi. Hele, já nic z toho, co mi tady vykládáte, já po ní nechtěl. Já. Jsem se zamilovala prostě. Na poště. No. Já vám řeknu pravdu. Já jsem neměl kde bydlet. Ale když budeš mít štěstí, dostaneš se do kriminálu se zvláštním kulturním programem. Budeš hodnej a ve volných chvílích tě nechají nacvičovat nějaký hezký divadelní představení. Takže těch 10 let, co vám hrozí, uteče jako voda. No a proč jste hned jako by s ním šla? Protože jsem byla strašně dlouho sama. Na té poště. Ne, doma. 10 let? Zaplánovaný hospodářský únik ve výši 3 miliard. Takže je to vlastně málo, že? Máte jenom štěstí v tom, že jste si od něj nic nevzala. Tohle je vaše výpověď. Prosím jenom podpis. Počkej, jsem tě ještě neřekl, ne? Jsem ti to ještě nedopovídal, pojď sem. Proč si Káčko toho Kripla tak oblíbil? Myslel jsem, že za to může Fet, ale bylo to jinak. Káčkovi se prostě líbilo, že mu leze do zadku. Promiň, ale myslíš, že by někteří lidi mohli podvolit konečně domů? Co dělají, když se dobře bavíme, ne? O co jde? Dej mi pusu. No tak, hele, mohli bychom večer udělat nějaký grupáček. To je nápad. Jsi trapnej fakt. Já jsem trapnej, jo, ty vole. Ty jsi trapná. Jsem se náhodou někdy neuvolnila, vole, ne, vole. Jak se říká, věrná láska, sankování a lov na ptáky netrvá nikdy dlouho. Jenomže v případě Sandry tu bylo něco, kvůli čemu nešlo jen tak zbalit kufry. To je dobrý. Hele, Braho, měl bys trochu ubrat, víš? Chováš se k ní hůř než nějaký černohorec. Co je, ty vole? Co? Vám dorazil feminismus, nebo co? Je to háje. Je to háje! Jsi svetovaný jako vado. Já, že jsem světovaný? Já, jo. Že tam udělal drink, ne? Co? Jiný, vole! Jo. Mám pro tebe úkol. Týká se to těch posraných daní. Říkám tomu akce Celník. A je to největší šmečko, jaký jsem v životě vymyslel. Akce Celník? Co je to za blbost? No doslova řekl, že... Když nechtěli zaplatit 3 miliardy, tak zaplatí 6. A tuhle kravinu ti máme věřit, jo? Chlapi, já prodávám, jak jsem nakoupil. No. Akce Celník bylo super šméčko. Čepro už měl Káčko vyřešený. Ale pořád tu visel dluh 3 miliard za DPH. A tak Káčko předběhnul stát a najal svýho člověka z celního úřadu. Dobrý den. Barták, generální ředitelství cel. Nebojte, je to jenom rutinní kontrola skladovaných zásob. Moc tomu nerozumím. Za posledního půl roku už jste tady po druhý. Jak říkám, rutinní postup. Ten si pak jednoho rána nakráčí do skladiště Káčkovo firmy Centurion a k jeho překvapení na paletách najde vyskládaný rovny 3 miliardy. Ve falešných bankovkách. Ale to na první pohled není možné poznat. Zavolejte bezpečáka. Ať sem nikdo neleze. Natočí je na kameru, vystaví potvrzení o propadnutí státu a zabaví. Úplně náhodou má s sebou i dodávku, takže převoz teď už státních peněz není problém. No a co jsem slyšel, tak to auto prej bude přepaden. Klidně mi nevězte. Mým úkolem bylo zařídit, aby falešné bankovky do státního trezoru nikdy nedojely.
A Káčko je tak mohl po státu vymáhat. Co se tam posralo? Mám radost. Sandro, teď mě dobře poslouchej. Musíš přesvědčit tátu, aby převedl všechny konta na sebe, jasný? Cože? Udělej, co říkám, a všechno bude v pořádku, no. Měli jsme si na to zavolat lidi. Jak si můžeš být tak jistý, že není ozbrojený? Chodí sem 3krát týdně cvičit sám. Zbraň nechává v autě, víte proč? Ne. Na recepci mají detekční rám. Proč jste mi neřekl, že v tom nejsem sám? Říká se, že jste odmítl 10 mega. A každý den lituju toho, že jsem toho nevzal. Policie, ruce nahoru, nohy od sebe. Stůj. Tak to zahoď! Nohy od sebe, ruce nahoru! Ruce nahoru, stůj. Ruce dozadu. Ruce dozadu! Ruce! Ruce! Vás znám. Nekecej. Máte můj obdiv. Odevzdat policii 3 miliony. Pořád mi to vrtá hlavou. No, tak o tom budeš moc přemýšlet v kriminále. Víš, co to je? Celý tvůj život. Vydírání, zastrašování, obchod s drogama, kuplíství, pokusy o vraždu. Na všechno jsou svědci. 11 let na to. Hezky to na mě hrajete.
Nemáte nic. Máte pravdu, nemáme. Jardan Cirker je totiž už 10 let mrtvý. A co takhle? Vesko Perovič. O takové jméno by mělo hodně lidí zájem. Nemyslíte? Vesko? Chcete mi snad nabídnout spolupráci? Pane Cirkel, byl Perovič. Vaše persona je zatížena tolika zločiny, že vám žádnou spolupráci ani nabídnout nemůžeme. Ale mohli bychom to uhrát přes vaši příslušnost. Po 11. září je o lidi z muslimského prostředí velký zájem. Já a muslim. Víte, vy jste pro nás v podstatě bezcenný člověk. Zatím. Ale můžete to změnit. Jak? Káčko. Na to zapomeňte. Je na 4. No, to je skvělý. Pozdrav od vaší ženy. Hajzlové. Jestli půjde všechno jak má, do měsíce vás vysekám z basy. Všechno je založeno na nepřímých důkazech. Jak to chcete udělat? Ten celník mluvil. Na to dostal 10. Uděláme to tím nejjednodušším způsobem. Uplatíme soudce. Vím, kdo to bude dělat, je to přítel. Máte nějaké extra přání? Potřebuju převést majetek. Konta půjdou na tátu. Přístupový hesla částečně na Sandru. Spojte se s nima. Ještě potřebuji, abyste mi sem propašoval tak 3 kartony cigaret. Jste přece nekuřák. To jo, ale tohle je jediný místo na světě, kde jsou vám peníze k ničemu. Nerad to říkám, ale jste poslední naděje. Kravěcův otec je krajně nekompromisní. Jste tady zbytečně. Už jsem to říkal jeho právníkovi. Nehodlám pro něho hnout ani prstem. Za vším, co udělá, je nějaká lumpárna. Ten kluk se vymknul veškerými kontrole. Kolikrát já jsem ho seřezal jako psa a marně, zbytečně. Taková blbost. Jednou zašel žákovskou knížku, protože dostal kouli a tvrdil, že ji nechal u svého kamaráda. My jsme táhli přes celý Těšín. A teprve před brankou domu, když jsem držel prst na zvonku, tak se mě přiznal. Do poslední chvíle měl hal. Kolik mu bylo? 8, 9, to je jedno. A teď ty zatracený obrazy. Kdybych je neviděl na vlastní oči, kdybych před nima nestál, tak mě bude do smrti tvrdit, že je nemá. Jediný, koho nikdy nepodrazí, je on sám. Víte, kolikrát já jsem mu v životě pomohl? Ale už ne. Končím. Ať si tam v tom lochu třeba schníje, mě to je jedno. Ten malej přece nebude bez dědy. Nedá se říct, že by váš otec skákal radostí do stropu, ale přistoupil na to. Sandra toho starého parchanta udolala. Kriminál se od světa venku vlastně moc neliší.
Třeba takový chodbář má v kriminálu větší pravomoc než direktor. Za drobný uplatek pro vás udělá nemožný. A vězeňská šlichta, zapomeňte. Řekněte si jakýkoliv fast food a máte ho mít. Zatímco Káčko převáděl stovky milionů na osoby blízké, jeho dcela aspirovala na architektonický počin roku. Ve vězení nebyl člověk, který by si od něj něco nevzal. Měl je všechny koupeny. A díky komu? Díky advokátovi. Co ten soudce? Je ve hře, chce za to 12. Cože? 10 je strop, přesto nejde vlak. Uvědomte si, že nastavuje krek. To není jako uplatit překladbýho celníka. Tohle dejte Dardanovi. Právníci jsou drahý jako prase, ale když dojde na lámaní chleba, ani si bez nich neprdnete. Bránou věznice neprojde bez kontroly ani policejní prezident. Za to takový právník. Skvělý. Skvělý co? Že mají uplacenýho soudce? Teď se mi to začíná líbit. Dejte mi státní zastupitelství. Máte návštěvu? Kdyby cokoliv, stačí zabouchat. Máte toto pěkný, pane Kravěc. Proč jste přišel? Udělat dohodu. Jsem to věděl. Každý máme svoji cenu, že? Tak kolik? Pane Kravěc, já to mám za pár. Na starý kolena si nehodlám komplikovat život. Policajský důchod. No, ale rybářský pruty jsou dneska drahý, ne? Tak na nový Porsche to není, ale člověk má aspoň modrý nebe nad hlavou. Nevypadá to s vámi dobře. Nový soudce nevidí váš případ tak růžově. Jaký nový soudce? Jo, vy to nevíte. Soudce Ullman požádal o zdravotní dovolenou. Zhroutil se z přepracování. Teď to vypadá na takových 13 až 17 let. Dost razantní obrat. Takže vám nabízím, když nebudete dělat potíže, 5 let poctivého kriminálu. Ani o den víc. Plácem si. Svých 5 let si strčte do prdele. Ještě, že jste si tady vymaloval. Když jsem ještě v 80. letech seděl za spackanou loupačku, byl tam jistý Fanda Gajdoš. Starý, poctivý byttař. A já mu říkal, jak jsem měl před tou loupačkou stažený žalbu. Protože
protože jsem cítil, že se to posere. A on povídá, kolik z toho udělal? 85, říká. A on se rozesmál a povídá, tak vidíš, já jich mám kolem 1000 a posraný jsem u každý. Jedem. Teď se nelekejte, je tam malá cestička. Tak rozhodně se teď nesmíte přitěžovat. Musíte se šetřit. Halo, madam. To číslo! Řekni mi to číslo. Tak naposled. To číslo. Já jsem v životě takovýho magora neviděl. Teď ty prachy ani nejsou jeho. Vzpomenete si na přístupový hesla k účtům ve švýcarské bance? Co? Protilátku, rychle! Stačilo málo a plán na loupež století by jim vyšel. Jenomže Káčko měl všechno posichrovaný. Sandra znala hesla, otec čísla účtu. Jo? Jeden bez druhého byli bez ceny. Rozumím. Nastav. Ten chlap snad nebyl normální. Neřekl ani slovo. Tohle jsem v životě nezažil. Sakra, to je pech. To mohl do prdele tušit, že je kardiak. Doufám, že jste po sobě pořádně uklidili. Karpáčo. Káčko není blbej, bude nás podezírat. Už jsem zažil pár tvrdých chlapů, který zásah do rodiny dostal na kolena. Musel by mít volné ruce a ty teď dlouho mít nebude. A kdyby přece vypustím do světa něco, co ho tam udrží.
chlapi neřekli během cesty něco, co by je mohlo prozradit cokoliv. Všechno se může říkala policii. Proč se to muselo stát? Vůbec ničemu nerozumím. Policie mě vyslychala snad 3 hodiny v kuse. Ptali se na sebe divný věci, jestli pak vím, co seš zač. Já takhle dál žít nemůžu, já se bojím. Sandra, ty musíš být silná, jo? Silná? Potratila jsem naše dítě, jak mám být v tomhle silná. To nemůžeš myslet vážně. Sandro, ty za to přece nemůžeš, nikdo za to nemůže. No tak. Kdo ti říkal ty věci o mně? Já nevím. Policajt, nějaký starší, proštivělý, já si nepamatuju. Hákl? Asi. Kurva, si jmenoval Hákl, je to důležitý! Ano. Tak jsem... Máte návštěvu. Dohledejte Dardanovi. Hledejte, příště vám to donesu. Opravdu to zabije. Trval na tom, abyste to dostali ještě dnes. Mám nové informace. Co je to za informace? To všechno ví o naší spolupráci. My dva a Lánský. Proč? Protože v tom případě mám vyřídit, že pobyt mezi vrachy byl inspirující a že se na každou svině najde řezník. Pistoli. Člověk nikdy neví. Hákl byl typický fízl ze staré školy. Upřímnej, rovnej. Chyba, že už dávno nešel do důchodu. Káčko samozřejmě nemohl tušit, že sfouknou 2 mouchy jednou ranou. Prosím? Určitě se zasekl někde v baru. Děje se něco? Rád bych ctihodný soud upozornil na to, že podle paragrafu 382 Sbírky zákona byl můj klient po celou dobu vazby držen neoprávněně, protože se nepodařilo prokázat ani jeden z činů, které vedly k jeho obvinění.
Domníváme se, že proti mému klientovi bylo učiněno spiknutí. A to jak ze strany policie, která jeho uvězněním maskovala své přešlapy, tak ze strany podnikatelů, kteří na uvěznění svého velkého konkurenta mohli jedině vydělat. Kdybyste náhodou potkal pana komisaře, takže ho od rána schání od soudu. Takže nejenom, že žádáme o jeho okamžité propuštění, ale i o finanční odškodnění. Jakkoliv nemůže pokryt všechny rány, které mu vazba způsobila. Děkujeme panu právnímu zástupci obžalovaného a soud by teď rád předvolal svědka Jaroslava Hakla. Svědek Hakl se nedostavil. Soudci proto bere krátkou přestávku na zvážení předložených materiálů. Prosím přítomné, aby povstali. Jménem republiky. Po zvážení předložených důkazů dospěl soud k následujícímu rozhodnutí. Obžalovanému Radimu Kravěcovi se nepodařilo prokázat ani jedno z obvinění obžaloby a proto není další důvod k tomu, aby nadále setrvával ve vazbě. Prosím o klid v soudní síni. Dále soud ukládá žalující straně, tedy státu, vyplatit Radimu Kravěcovi odškodnění za způsobenou újmu, a to ve výši 360 000. Proti tomuto rozsudku je možné odvolat se v zákonné lhůtě do 1 měsíce. Pane Kravěc, můžete se vyjádřit k rozhodnutí soudu? Věřím v sílu demokracie. Soud ani nemohl rozhodnout jinak. Co pan obhájce? Všechno už bylo řečeno. Se smrtí Hakla šlo všechno do kopru. Tomu hajzlovi to prošlo. A nejenom jemu. Náš informátor se vrátil na Starý břeh. Neměl jsem na něj žádný páky. Starý Káčko zůstal za zdí kriminálu. A z něj vyšel skutečný gangster. Mám pro tebe, co jsi chtěl. Musím teď pár věcí zařídit. Taky jsem se ti chtěl omluvit za to, jak jsem se k tobě choval. Už se to nikdy nebude opakovat.
Vítej zpátky, brácho. Dík. Musí to být pro tebe teď dost těžký. Řekni mi, kdo to udělal. Netuším. Opravdu netuším. Kdybych to věděl, tak jsi první. Kolik chceš za to, když mi zjistíš, kdo to udělal? Prosím tě. Od tebe bych si nevzal ani korunu. Ale to víš? Informace něco stojí. 5 mega. Co? 5 mega. Máš je mít. Tak jo. Trochu se projedeme. Tohle je seznam všech, co to musí odníst. Překvapuje tě, že na něm nejsem. Vím, že v tom máš prsty. Ale na druhou stranu tě beru jako profíka, který jenom dělá svoji práci. Což se mi docela hodí. Takže máš 2 možnosti. Buď tě rovnou zabiju. A nebo si ten svůj podělaný život odpracuješ. Odděláš všechny tak, jak jsou na tom seznamu. Jednoho po druhém. A když se ti to povede, tak dostaneš i těch 5 mega, co jsi chtěl. Takže Na Káčkově seznamu byla spousta nejrůznějších jmén. Sivák je postupně začal likvidovat, jednoho po druhém. Ani ne tak ze strachu, že by ho Káčko nechalo dělat. Jeho to prostě bavilo. Celkem to odneslo 9 lidí. Sivákovi se v podsvětí začalo přezdívat Řezník. Sice to nebylo Káčkovo nejlepší období. Hodně lidí mělo za to, že je odepsaný, jenomže Káčko začal vybírat pasti. V pořádku. Počkejte venku. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím. Jak se máte? Díky. Předpokládám, že slavíte. Ano. Předběžné preference jsou skutečně nečekané. Tak teď je řada na vás.
pane skoro premiére. A podívejte se, pane Kravěc, situace se poměrně změnila. S tou vaší aférou, jak se okolo vás teďka rozjeli ty věci a tak. Hodně riskuju. Takže, no, když se to provalí, jdu rovnou na dlažbu, že? A já bych strašně nerad na tu dlažbu přistál s holým zadkem. No. Chci z toho 500 miliardy. Smrde, ty si myslíš, že mě přechčiješ? Tak mě dobře poslouchej. Mám důkaz o tom, že jsi na tu svoji politickou kariéru půjčil 60 milionů od jistého pana Kravěce. Takže jestli něco uděláš jenom trošku jinak, než jsme se domluvili, tak tě sejmu, jasný? Když budeš dole mezi plepřem, tak se objevím znova a sejmu tě ještě níž. A zas a znova, dokud to nechcípneš. Takže bych vám radil, abyste sebou hodil. To je všecko. Čepro se ukázalo jako příliš velký soustoj pro budoucího premiéra. Můžu pomoct. Ale nebude to zadarmo. Kolik chcete? Ne, peníze nechci. Chci chemický závody. Dobře, no, tak jak to chcete udělat? To nechte na mě. S kokainem Káčko seknul. O to víc začal chlastat. Ne proto, aby na všechno zapomněl, ale aby zahnal bolest zubu. No, máte akutní zánět nervu. Musí nesnesitelně bolet. Jo. Nejprve se zbavíme infekce, nasadíme silná antibiotika, tlumící léky. Přibližně za týden byste se dostavil na chirurgický zákrok. Co? Nebojte, vše provedeme v anestezii. Hromosvodem jeho blbej nálad se stala Sandra. Trpěla jak zvíře, ale nemohla s tím nic dělat. Přestaň už chlastat, jsi úplně damou. Některé chvíle Vel si, co chceš, mě to je jedno, vel si, co chceš, mě úplně uprdele, co říkáš. Itálie hadr. Chováš jak hovado. Mě nebudeš říkat, jak se chovám. Když obyčejná děvka, která ani neumí donosit dítě. Nebudu s tebou, rozvedu se. Co jsem ti řekl? Co jsem ti řekl? Opakuj to! Dělej! Ty mě zabiješ. Ještě jednou! Ty mě zabiješ. Tak o co jde? O obchod. Nabídnete mi 10, abych toho nechal? Ne, nenabídnou vám vůbec nic. Naopak. Chci, abyste toho grázla dostal do lochu. Jak jste se k tomu dostal? Řekněme, že náhodou.
Ale to není podstatný. Podstatný je, že na tohle krmení ho můžete dostat. Viděl bych to na poctivých 13 let natvrdo. Nepozerte to. Jsme krok od jeho dveří. Když to poděláme, nemáme další šanci. Dostat ho ve vile je riskantní. Dům má bůh ví kolik vchodů a nemáme ho pořádně zmapovaný. Jsou tam bodyguardi, plus je tam možnost ohrožení dalších civilistů. Proto jsme zvolili jiný postup. Akce, která nás čeká, má krycí jméno Zubař. Příští týden má Káčko podstoupit náročný stomatologický zákrok, který se neobejde bez celkové anestezie. Toho využijeme. Vtrhneme tam, zneškodníme bodyguardy a až se probudí, bude v klepetech. Doufám. Dotazy? Pane Kravěc, pan doktor tam má ještě pacienta. Budete muset chvíli vydržet. Jdeme. Pane Kravěc, počkejte. Do prdele, co se děje? Káčko tou dobou platil za nebezpečného zločince. Všem jednotkám. Akce Zubař ohrožena. Opakuji. Akce Zubař ohrožena. Bez milosti posílal lidi do kytek, takže tohle nikdo nečekal. Posral se ze zubaře. Jedem. Sandro! Sandro, kde jsi? Tady. Sandro! Co tady děláš? Třeba něco proti bolesti, ale hned. Parchant Zubař si vzal dovolenou a mě to zapomněl říct a doufám, že se utopí. No prdele, jak tady nic není, sakra! Já ti po něco zajedu, a? Bravo Charlie, připravte se. Prdele. Když do baráku vtrchli fízlové, Kačko byl světej jak prase. Chvíli si dokonce myslel, že jsou to lidi od Siváka. Víte, jak nejlíp zabijete žraloka? Chytnete ho do sítě. Rozumím. Ano, pane ministře? Děkuju.
Byla to dlouhodobě plánovaná akce. Zásluha patří celému týmu. Ne, to ještě ne. Asi nechcete, abych se vám v autě pochcel, ne? Já vám neuteču, nemám ani boty, ne? Samozřejmě. Čistý. V pořádku. Prosím? Ne, trezor jsme ještě nenašli, ale prohlídka pokračuje. Jakmile objevíte trezor, nejdříve tam půjdou moji lidé. Jak tomu mám rozumět? Státní zájem, slibte mi to. Halo? Zadní chod, rychle! Zadní chod! Ukázalo se, že tajných východů měl Káčko po baráku hned několik. Totálně jsme to podělali. Káčko uplaval. Zmizel. Nejkratší cestou do polosvěta. Dnes byl jmenován premiér nové vlády. Nebude vůbec jednoduché všechny chystané změny prosadit. Bude to skutečný maraton. Ale všem svým protivníkům opakuji. Moje zlidovělá přezdívka Maratonec není náhodná. Nicméně v tuto chvíli si myslím, že je předčasné seznamovat vás s podrobnějšími kroky mého programu. Chci tím říci, zítra je taky den, pojďme se na to vyspat. Děkuji vám. Jedním z prvních kroků nově zvolené vlády bude jednání o odprodeji chemických závodů, jejichž tržní hodnota přes 2 miliardy korun a schéma... Ještě vám musím připomenout, že hned ráno zasedá komise ohledně odprodeje chemických závodů. Tak bych jen ráda věděla, jaké k tomu hodláme zaujmout stanovisko. Chemický závody zůstanou. Budou dál státní. Vyskytl se tu takový malý problém. Dobrý den, pane premiére. Tady Radim Kravěc. Přišlo to zhruba před hodinou. Já vám gratuluju k volebnímu úspěchu. A doufám taky, že nezapomenete na starý kamarády, který vám k tomu úspěchu pomohli, co? Já vám řeknu vtip, jo? Víte, jaký je rozdíl mezi telefonním automatem a politikem? Do telefonního automatu hodíte minci a můžete mluvit, jo? A do politika vrazíte miliony a musíte držet hubu. Já si myslím, že to je přesný. No, byste věděl, tak jsem nezapomněl na směnku na 60 milionů. A kdybyste snad chtěl říct, že o něčem takovým vůbec nevíte, tak bych vám připomněl, že prostředky na vaší kampaň pocházejí z falešných peněz. Série SN 94, 99, 93. Musíme ho dostat zpátky. Kdybyste si to třeba chtělo Za ověřit. každou cenu. Tak se mějte krásně a se ozvu, jasný.
Dobrý? Dobrý. Nevypadám blbě, nemám druhou bradu. No, vypadáš blbě, ale to je jedno. No. Na každý i sebepitomnější legendě je minimálně 10 deka pravdy. A legenda o Káčkovi, cokoliv o něm do budoucna uslyšíte, může být pravda. Kolik? Dokud nedojde papír. Můžete začít.